Dovolte, abych vás všechny přivítal v krásných prostorách Kostelického zámku na již tradičním koncertu, na který se vás dovolila pozvat Fakulta lesnická a dřevařská, jejich zaměstnanci a studenti. Jsem moc rád, že jste si našli čas uprostřed adventu, který by sice měl být časem klidného usebrání se, ale všichni máme zcela jinou skutečnost, že se nacházíme uprostřed předvánočního schodu, a o to víc si asi všichni můžeme cenit a přát, že jsme se sešli zde pospolu. A jelikož zároveň vrcholí lovecká sezóna, tak si naši organizátoři dovolili za základ dnešní hudební produkce vzít motivy lovecké a myslivecké. K jejich poslechu bych vám chtěl popřát klidný, spokojený a krásný večer a za domácího pána bych poprosil pana ředitele školního podniku, aby se připojil ke mně, přivítal vás a popřál vám krásnou zábavu. Čas velmi rychle otáčí městy kalendáře a je tomu již rok, co jsme zde naposled se setkali, prožili jsme zde příjemný večer. Myslím si, že i dnes za přispění obecních kruhů a zpěvaček určitě tento večer bude stejně příjemný. Myslím si a přál bych si, aby jsme zde nabrali energii, kterou budeme potřebovat než pro vánoční schon, pro dokončení úspěšného času, pro dokončení roku. A protože dnešní společné a slavnostní setkání je jedním z posledních v tomto roce a jedním z posledních, kdy ve funkčním období je náš pan rektor České zemědělské univerzity, pan profesor Hron, chtěl bych mu při této příležitosti dnes poděkovat. Thank you.
být, kuchařka čeká, nechme všeho být. Thank you.
Thank you.
ten tekutý baťák. A v kapli vám představíme novou svatohubertskou mši, která je nazvaná Hranická, je to takzvaná polní mše od pana doktora Vacka. Představíme vám tam dvě skladby staré lovecké hudby, která bude zpívaná, a samozřejmě i dvě krásné koledy. Takže přeji vám ještě krásný zbytek dnešního večera a těším se s vámi v malém sále na občerství. Ještě než se tam dáme, tak z tomu se hodí veselé vánoční hody. Ale pofrem, ať to stihneme, PR ukážu jde. A kdo nebude veselé, nesmí se dát to veselé. Všem a budu se těšit za sebe i za své kolegy příště na shledanou. Krásný předvánoční čas, v příštím roce hodně zdaru a na shledanou.
Kyrie zasvít.